Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 63, je nadepsaná F8 a začneme prvním cvičením a vy si nejdříve samozřejmě přečtete zadání. Je zde napsáno, vybarvi jednu čtvrtinu. Víte, co máte vybarvovat? Jednu čtvrtinu, víte, co to je čtvrtina? Pro jistotu ještě vysvětlím. Tady je čtverec. Ten čtverec je rozdělený na čtyři úplně stejné části. To jsou čtvrtiny. Takže tady je jeden, dva, tři, čtyři čtvrtiny. A vy, když si vezmete pastelku a jednu tu část vybarvíte, tak jste splnili úkol. Vybarví jednu čtvrtinu. Tady jste vybarvili jednu čtvrtinu. Jdeme dál. Zde je, ano, obdélní. Je rozdělený na kolik částí? Na čtyři, ale pozor, úplně stejné části. Takže když jednu tu část vybarvíte, tak jste vybarvili co? Jednu čtvrtinu. No a u kruhu je to podobné. Rozdělen na čtyři stejné části. A když jednu tu stejnou část vybarvíte, tak jste vybarvili jednu čtvrtinu. Pozor, jsou zde i hodiny, ciferník. Takže ten ciferník je také rozdělen na čtyři části, každá je vlastně čtvrt. A teďka tady je ukázáno, že se velká ručička posunula od dvanáctky ke trojce, takže můžeme říct, že uběhlo čtvrt hodiny. Já se podívám na řešení. Ano, mám to správně, ale tak mě napadá, že tady si klidně můžete vybrat jinou jednu čtvrtinu, než jsem si tady stále vybíral já, nebo je tady v řešení.